Tak ahoj, připravil jsem si pro vás, jak si nejlíp vychutnat zvuk z telefonu HTC. Jednoduše vemu, připojím sluchátka. Vidíte, že připojení sluchátka se mi ukázalo. Najdu hudbu. Když pustím písničku. S trochu štěstí se mi začne přehrávat. Jo, a vidíte, automaticky se mi aktivovalo Beats Audio, což je teda, co se týče kvality zvuku, to nejlepšího. Můžeme pak vybírat i jiné ekvalizéry, ale to Beats Audio je prostě vychytávka od HTC.